Co ty máš? Budeš přehazovat, jo? Základní pomůcka, aby si se z toho přejezdu nepostral. Nebo kdyby. Jo, už ještě nemůžu ani padnout. Jakože to víš, že je nakloněno na jednu stranu. A chtěla jsem to ještě včera, zapomněli jsme na to. Tak jsem si řekl. Jo, to nevím, to je on. Jo? Tak to mám štěstí. No nevím, ještě nekřič. No, není to. Máš štěstí, že šel okolo mechanik. Favorit na vítězství? Jdeš na vítězství? Ne. Jaká je strategie? Strategie je co nejméně zastávek a když tak co nejkratší zastávky. A nezmoknout. Nebudete sedět 2 hodiny někde na hospodě? V Boskovicích, vyhýbáme se Boskovicím, takže snad ne. Když jste to jeli za 25 hodin minulý rok, tak tenhle rok bude minus Boskovice 23 plus výkon, takže za 19? 20. Buďme realističtí, když nebude pršet 20, když bude pršet 28. Abych nevytáhl ten zepřený, ten se zepřený, ten mám taky nevětší. Když se tam nechopíš, chci dát rampu, aby je riskuju, a tam budu spárek. Jako asi ty testy, nebo všechno máme, doufám, máte? Že nebudem muset lehat, co využít. Ale počkej, a vy máte nějaké jako testy tam, že se ty plivá... Papíry, testování, jako... Tak já papíry mám pro mě problém. Já se napíšu a udělám. Máme oražené papíry. My testujeme naši firma, takže... No. Jo. Já s tím cigárem, to je jasný. Tu potřebuji právě, to je úplně... Hele, Nová Bystřice, myslím, že to je. Nová Bystřice, no. To je z ní Rakouskem. No to jo. Viděl ses? Viděl jsem se, ale ještě bych se neviděl. Já jsem na ty potřebu. Ježiště, co zuje? Co se stalo? Neřekne, pojedeme v půl, jo? A ještě mi někam utekla. Takže jako prostě hotovo. Plaší od rána od 5. Stará žena, bolavá kolena, takže mostičky. Nazar. Hrozný připět si kafe. Nemám kolínku ještě takhle dopředu. Nebo já nevím, jak to dělají ty modely. Je, nazdar Václave. Nazdar Řítere. Čo? Co to děláš? Startovní. Je to si vemu, no? No. To je ten film, to tam si dává sem? Tam, no. A ty jedeš teď kon 7? No. Jo? Já se chvátal, abych to stihl ten hromadný start. Ty jsi šikovný. A máš tu doprava? No, přivezla mě moje paní, ale... A už odjela? Ne. Chceš něco s ní? Ale jako ne. Tak... Předstartovní pozdrav, hoši. Tak jo, jdeme na to. Nazdar. To se to bude vysílat před 10, tak budu to dělat slušně. Milan Jelínek vám říká, ať si to užijete. A za třetí, já vám říkám, 4, 3, 2, ty vole! Nová! A jedna jsou! 1, tak se bavte! A teď pozor na styl, jo? Teď nás trenér bere, tak pozor na styl, vysoké kolínko tam dáme. Já do toho háku, jo? Jo, do toho háku. Úplně dole, jo? Koukaj od sebe! Jste kokotí, bro. Od sebe! Až tam dřívka! A je...
jestli vy mě přejedete. My jako neobjíždíme takhle. Jsme tamhle přijeli babičku dole, tak si. Bodl? Dobrota. Jestli chceš, můžu to do sebe hodit obouruč. Ne. Dělej. No, jak to hodnotím. Loni, jak jsem to jel, tak se mi to zdálo být, i když pršelo, tak se mi to zdálo být lehčí. Teď to má svý, že? Teď to má svý, je vedro. Mám ty křeče, no, prostě. Nějak to budu muset pomaličku dojet. Uvidím. Ale... Sám tě, tvoje záda. Jak vypadají moje záda? Jako úplně prosolený. No jo, jasný. Tak já jsem slaneček všude. A to mě ještě, já jsem vyjel, vlastně jak jsem to zkrátil po té silnici, tak tím důvodem bylo to, že mi vlastně nefungoval ten telefon, jsem potřeboval jít jako po hlavní, abych to našel, že jo, tu přebíč. No, jenže to jsem si neuvědomil samozřejmě, že tam je na té dvojce provoz jako kráva, že to vůbec jakoby nejde. Takže už tam nějaký konflikty proběhly s nějakýma pražskýma pepíkama s autem, ale naštěstí mě pak podpořil nějaký cyklista, tak jsme na ně byli dva, tak si moc netroufli. A tím zrovna přemýšlel, že na to prostě na to musíš v sobě něco mít takovýho, fakt se chtí trošku jako trýznit, protože tohle není pro žádný tyhle fotbalistky pražský Slávie, tyhle. Takže to, když se to fakt povede, tyhle, ať už je vedro, nebo když čije, tak je to tyhle peklo. Mám kamarádku v pražské Slávii na fotbalu. Tak, dobře, pražský Sparty. Ať jsme genderově, a i pro fotbalisty samozřejmě pražský Sparty, to není úplně ono. My jsme byli genderově neutrální. Možná pro pražáky taky něco. To radši říkat nebudu. Co, víš ještě, jak se jmenuješ? No, Martin. A dál? Dobré. Kundera. Tak je to dobré, jo. Takže jsi v půlce. Super. Tak tady už to bude jenom lepší. Naplňuje tě to optimismem nebo hrůzou? No, největší problém se vždycky dostat do půlky, protože si strašně nevěřím. Teď jsem se utvrdil, že příští rok to nepojedu. Já asi mám krátkou paměť. Bylo pěkně skurvený teda. To teda bylo. Ale já si to pamatuju z hlediska, že to bylo jako příšerný. No, nemusíš. Vůbec nejseš nakažlivý, jak to bylo tam. Jen si jeď. Ten tasovský, ten se nedal, to jsem vyšlapal pěšky. Protože ještě je to slunko, víš, jo, to já jak jsou takový hamatnější tyhle, tak, to, takže tak, hele, kde je ten, tady je. A tam si spaví něco? Utopence. Utopence, dobrý. Tak já jdu na to. Penko, dár, kamaráde. Jak to jde? Čus. Čus blues, čau. To dobře. No, jde to, měl jsem takový problematický úsek. Jo, já jsem měl taky krizi. Jo. No v tom vedru, víš. Hele, my jsme zhruba stejně stavění. Jasný. Děkuji, přátelé, děkuji.